Den otevřených dveří v Domě pro službu podpory v samostatném bydlení v Nerudově ulici v Chebu proběhl v pondělí 30. dubna. Uspořádala jej nestátní nezisková organizace Fokus Mladá Boleslav, zapsaný spolek, která bude zařízení provozovat. Ta služba je určená pro lidi, kterým se říká dlouhodobě vážně duševně nemocní. Většinou jsou to lidé v plném invalidním důchodu, často mají za sebou nějaké psychiatrické hospitalizace a zotavují se z toho onemocnění, hledají místo v životě, jaký práci a často střechu nad hlavou. Část z nich vlastně bude přicházet z psychiatrické hospitalizace z Dobřan a část ze svých domovů, kde žijí s rodiči a potřebují se osamostatnit. Organizace má dvě podobná zařízení v Mladé Boleslavi, po jednom v Nymburce a Kolíně. Před měsícem vzniklo také v Karlových Varech. V tom domě bude 10 klientů a v průběhu příštího týdne přijde prvních 5 a v tom počátečním období bude vlastně zajištěna 24-hodinová přítomnost personálu a ta bude tak dlouho, dokud to bude potřeba, než se vlastně na klienti zabydlí. Ty naše zkušenosti z těch předchozích bylo, ne, že bychom potřebovali vlastně jako řešit jako nějaké jako konfliktní situace, jako spíš, že většina těch lidí není zvyklá bydlet samostatně, takže jako ve chvíli, kdy kape kohoutek nebo se vyrazí pojistky, tak bývají jako bezradní, úzkostní a to vlastně spoustu věcí nových najednou, takže proto ta přítomnost personálu. Zatím jsme nikdy neměli konflikt s okolím. Ty lidi sem prostě přicházejí žít, ne jako někoho ohrožovat nebo vytvářet konflikty. Na pozvání organizace přišli na den otevřených dveří také zástupci města v čele s místostarostkou Evou Hornou. Zajímaly je nejen praktické záležitosti s chodem zařízení, ale také chtěli znát odpovědi na otázky ohledně obav, které vyjadřovali místní obyvatelé. Tak obavy rozptýlily, byť tam samozřejmě zůstává to malé ale a malinký otazník. Na druhou stranu vysvětlili spoustu věcí, zodpověděli spoustu otázek, na které jsme se ptali. Myslím si, že ta spolupráce by mohla probíhat ku prospěchu nás všech, jak města, které, dalo by se říct, v malinké míře bylo obejito, tak ale i ku prospěchu Fokusu Mladá Boleslav. Laické názory na duševně nemocné jsou podle odborníků často velmi zkreslené. Svému okolí nejsou při kvalitní lékařské péči nebezpeční. Vnímáme obavu občanů tady z té lokality, protože kolem lidí se závažným duševním onemocněním panuje obrovské stigma. Když se řekne schizofrenie, spousta lidí si představí vlastně nějaký mediální kauzy, což je velká škoda, protože vlastně za 30 let fungování naší organizace tak nemáme nějakou negativní zkušenost s našimi klienty. Zároveň víme, že spousta z nich jsou lidi, kteří mají co nabídnout společnosti, lidi kreativní, tvůrčí, s jiným úhlem pohledu na život a na svět, což přináší ta nemoc. Zároveň ta nemoc přináší jako obrovskou potíž v tom, že vlastně díky tomu stigmatu oni se dostávají do nějaký izolace. Proto i třeba objekt, který jsme vybírali, neměla být nějaká nemovitost někde hluboko v lesích, kde by naši klienti nikomu nevadili a jim nevadil nikdo jiný. Oni netouží potom být někde izolovaní, zavřený, jako oni chtějí žít život jako my všichni ostatní, nějak ho mít podle vlastních představ, a vzepřít se té nemoci a zase nabít toho sebevědomí. Chebskému týmu společnosti Fokus vypomohou v začátcích kolegové ze Sokolova, aby zajistili službu. Vilu v Nerudově ulici zakoupila společnost za 6,5 milionu korun. Ten dům sloužil jako penzion, či jako taková ubytovna pro lidi zaměstnaný v Chebu. Těch lidí tady bydlelo, myslím, že zhruba kolem 25, to znamená, že my jsme investovali do výmalby celého objektu, rekonstrukcí krásných parketových podlah, kuchyňských linek, výměnu zámků a tak dál, což byla částka zhruba kolem 750 000 další. Další informace o projektu a činnosti společnosti najdete na webových stránkách www.focus-mb.cz.